Dámy a pánové, kamionová silniční doprava je jistě velmi důležitá pro ekonomiku jednotlivých členských států a proto je důležité, aby se odstraňovaly bariéry, aby nebyly v různých zemích příliš odlišná pravidla, tak chápu tuto směrnici, která určuje hmotnost kamionů, jejich délku. Nechápu ale, proč má směrnice Evropské unie řešit takové detaily, jako je tvar kabiny a velikost skla. Myslím si, že i bez směrnic Evropské unie by toto bylo možné. Takže chceme-li usnadnit pohyb vozidel, tak tady řešíme takovéto detaily. A na druhé straně se dějí takové věci, jako že německá vláda uvaluje na řidiče z různých zemí EU svá pravidla, jako je například německá minimální mzda, a tím se vlastně na druhé straně mnohem více brání pohybu kamionů. Takže řešme to, co je skutečně důležité.